Oproti předchozímu dílu jsem použil dvě cívky s jádry. To znamená, že teď přijímací vysílací cívka mají feritové jádro, které je omotané dvojlinkou. A tyto dvě žíly dvojlinky jsou zapojené u přijímače v sérii. U vysílače je zapojená jenom jedna, protože se ukázalo, že to pak funguje líp. Že je přenos na delší vzdálenost a účinnější. Zasínám osvětlení. A vidíme, že LED dioda poměrně slabě svítí, i když je od vysílače docela daleko. Když ji přibližuji, tak svítí víc. Úplně zhasne přibližně na 12 cm. Funguje to i přes desku stolu.